Zdravím všechny pařny, tady Michal Budel, staví týdy u dalšího dílu. Na série videí na hru Happy Wheels, konečně, po dlouhý době mám šíleně divně vlasy, vidíte to? Mám opravdu, opravdu šíleně divně vlasy. Jako, tak nějak jako na jedný, tady jsou hrozně moc jich tady a tady jich je hrozně málo, nevím. Asi jsem se na nich špatně vyspal. Nicméně, máme tady Happy Wheels, opět, po dlouhý době, všichni víte, že jsem měl pauzu, protože jsem se musel učit. Takže teďka si to všechno vynahradíme. Play count this week, určitě tady budou nějaký novinky. Rope Swing Blue, jsem rád, že začínáme Rope Swingem, protože to je jedna z mých nejoblíbenějších věcí. A zkusíme, jestli to pamatuju ještě. Co musím držet? Já nevím, co mám držet. A jo, to je tady ten Rope Swing. Ten je dobrý. Jo, aha, on už skončil. Já myslel, že jich bude víc. Těch, že si budu muset jako vzít svůj vlastní cancourek. Ale evidentně jsem se mýlil. Tak pojď, chytni se. Trošku jsem se bál, že mi to uřízne ruce. Ale naštěstí se tak nestalo. Předem homlesánka, předem tlusťocha, předem dalšího tlusťocha. A dostaneme se do cíle na první pokus. Bych možná mohl zapnout zvuk, když už jsme u toho. Na první pokus jsem to zvládnul. To je zvláštní, to věstí docela dobrý věci. Wow! Já jsem tak nějak jako zapomněl. Přežil jsem? Přežil jsem. Tak. Haha! Dokonce se mi podařilo zabít toho druhýho. Škoda, že to nebylo cílem tohohle. To by bylo možná o něco lepší. Ice Gun. Play my other levels. Remilet utalak tom min nokota ugyanan korez jesigi magyar paliavolt. Dobrá. Tak tomu jsem nerozuměl ani trochu. Ale zahrajem si to. No jo, to je zase... Dobrá. Já jsem věděl, že je to maďarština. To vloženě jako maďarština znělo. Teda ne z mý pusy samozřejmě, jak to vypadalo. Creator from the original level on iOS is unknown, on the creator on PC. Je to jako na ten, jo? Na iPhone? Operační systém? Naraž do zdi? Oh, fuck. Dobrá, znova. Musíme ujet autu. Teď se nesmím nechat trefit tady tím. Což se mi podařilo, OK. Aha. Jasný. To mě málem dostalo. A nakonec jsem se skrz to dostal. Tyhle levely mě baví. To jsem udělal naprostou náhodou, tohle mimochodem, jo? To bylo úplně náhodně, že jsem jel dozadu a ty auta mě netrefily. Vážně jo? Já jsem si říkal, sakra, co tady mám dělat? Tak jsem se prostě akorát hejbal dozadu a díky tomu jsem neumřel. Takže mě to vlastně zachránilo. Glass Rider. Tak to bude něco jako Glass Break, předpokládám, ne? Tak. No, můžeme ho to? Já ho chci strčit. Místo toho jsme zabili Timmyho. Dobrá, nebo nezabili, akorát teda Timmy přišel o ruce. O nohu? O něco Timmy přišel. Já ani nevím. Já si musím zacvičit na kole nejdřív. Hop, tak, paráda. Tohle je přesně to, co jsem měl v plánu. Dobrá. Timmy! Dobrá, tady to je v pohodě. Tady to je v pohodě. Já nevím, jestli když pojedu rychle, tak to bude v pohodě. A nebo jestli to nebude v pohodě. Dobrá, evidentně to už zase tak v pohodě není. Opatrně. Dobrý. Oh shit. Yes! Já jsem ani nedutal, protože jsem se bál, že cokoliv řeknu, tak ten most přelomí. Nakonec jsem to zvládnul. Teda nevím jako, co z toho byl můj skill,
A co z toho byla prostě náhoda, ale zvládnul jsem to, proč ne? Paper World. Dobrá, dokonce... Tak ty tušky evidentně něco dělají. Pojď, to projedem. Yes, projeli jsme to. Ani jsem se na tě nemusel nějak extra zamýšlet. Push me. Dobrá. A co teď? Teď už můžu vyjet tady po těch tuškách nahoru? Už můžu. Já jsem si to trošku myslel. Tyjo, to je dobrý, to se mi vážně líbí, je to hrozně pěkně udělaný. Ne. Opatrně. Tak, naštěstí je tam něco neviditelného, co mě zpomalilo. Ale já už jsem reflexivně mačkal CTRL pro jistotu. Teď jsem se bál, že ty... Jo, tady to... Oh, shit! Ty vykřičníčky tam byly taky strašně hustě udělané. Já jsem se v první chvíli bál, že ty cihly mě rozmáčknou, když do nich najedu. Ale nakonec koukám, že ta pauza mi hodně prospěla. Teďka se tady dávám jak... Sakra, akorát teda vlasy jsou daleko horší, než byly předtím. Ale to nevadí. Try to survive. It's my new minigame. Dobrá, tak zkusíme přežít. Žiju, pořád? Nežiju. Shit. Chvilku jsem ale žil. Už jsem mrtvej. Tyjo, to mě dostalo docela slušně. Já myslím, že mám Timmy ho použít jako lidský štít. Sakra. Teď mi to rozpulilo ve dví ještě. Tak. Ne. Au, no tak tohle bych stejně nepřežil. Se vždycky zabodne přesně. Sakra, já nevím, já ho prostě... Žiju? Ne. Ten homelessák možná přežil díky mně, ale já jsem rozhodně nepřežil. Tohle je dobrý, ale... Akorát mě zajímalo, jestli... Oh, fuck. Jestli nějak můžu ovlivnit to, jestli žiju nebo nežiju. Pravděpodobně asi ne. Pravděpodobně je to celý o náhodě. Yes, to bylo přímo do hlavy. Úplně přesně do kebule. Opravdu asi budu muset použít nějak dobře Timmyho jako náš štít. Ne! To bylo o kousek. To byla jedna z těch úplně posledních mě trefila. Tak, ne. Tohle není ta správná cesta. Jak to, že mě to trefilo, když jsem toho Timmyho měl přímo před hlavou? Vidíte? A zase. Timmy byl úplně přímo před hlavou. A stejně mě to trefilo. Dobrý, pořád mám jeho hlavu ještě. Yes! Timmyho hlava. Mě zachránila. Trošku jsem se víc kroutil ve vzduchu. A evidentně, díky tomu jsem to přežil. Leonardo da Vinci, this is my first level, I hope you all enjoy. Can YouTubers say I said hi to YouTube? Dobrá, tak pozdravuju YouTube od něj. Welcome to Rosencrantz. Psst, it's my first level. Dobrá, tak doufám, že to bude stát za to. Má to přes 100 000 her, takže by pravděpodobně mělo. Dobrá, já jsem... Wow, to bylo jen tak. Já jsem čekal, že to bude takovej ten, kterýho se nemusíte držet, na který spadnete a on se postupně jako uvolní. Evidentně jsem se mýlil. Jsem tam trošku naopak, teda. Yes! To bylo dobrý. Hlavně protože jsem to samozřejmě dohrál. Kdybych to nedohrál, tak bych asi nebyl tak nadšený z toho. Ježiš, troll levely, ty nemám rád. Das hier ist ein Reupload. To máme asi reupload. Das level ist schon ca 3 Monate alt. Viel Spaß. Dobrá, tak si to užijeme, i když je to německy. Hop, dobrý. Dobrý. Já jsem říkal, jak to sakra udělej, aby mě to netrefilo. A už jsem si to uvědomil. Dobrá. Já si nejsem jistý, jestli se mi... Wow. V těchto levelech může něco stát vůbec. Nebo jestli prostě můžu jet a nic se mi nestane, protože je to trolovací level. Tak už jsem si myslel, že tam bude konec. Ale mýlil jsem se, jak já prostě pojedu a uvidím. Ne, tady na těch levelech se vám nic nemůže stát, to prostě jenom jedete a jste v pohodě. Ice ball throw, jo? Mělo by to být spíš snowball? Ne.
Tohle je opravdu ice ball. Dobrá. Death. Win. Jo, dobrý, takže nemůžeme umřít. Což je fajn. Dostaneme dva balonky navíc. Což je taky fajn. Teď už otazníčky nic ne... Hej! Já jsem nedostal ty. Fuck. No teď už nemám šanci. Oni lítají šíleně daleko. Vidíte je? Tak. Jde. Oh. To bylo docela hnusná smrt rampouchem teda. Ne. Já zkusím ten rampouch příště chytit a hodit ho do výhry. To určitě bude fungovat, dobrá. Ne, on se viděli jste to? On se vrátil Jo, aha! Tam je... Ježiš, mně už je to jasný. Teda ne úplně jasný, chvilku mi to jasný bylo. A pak mi to najednou přestalo být jasný. Dobrá, dva balonky ještě. To je dobrý. To už asi nedostaneme další dva. Fuck. Ty se tak blbě házejí tady ty vě... Opravdu to asi nemám jinou možnost, než hodit to úplně tam dozadu. A doufat, že se to odpinkne... přímo do smrti. Moje hlava velice příznačně skončila v kolonce smrti. Tak, hop. Dva balónky. Evidentně je nedostanu, ok, tak si vemu tady ty dva. Jo, dostal jsem je, aha. Teď se mi to odemkne, nebo zamkne se mi smrt, což je dobrý. Fuck. Ne. Já to zkusím hodit dozadu ještě jednou. Uvidíme, co se stane. Třeba... Ne, dobrá. Tak to nebylo úplně to, co jsem chtěl. Fuck. To se tak blbě hází do toho. Oni jsou strašně totiž lehounký. Vidíte to? Big... Pojď, pojď! Fuck. Já si nejsem úplně jistý, co se po mně chce... Tady s tím. Aha. Tak ten zrovna není úplně ideální teda. Tady ten velký musím říct. Tak znova sem. Tady to evidentně to funguje docela dobře. Teda minule to pro nás fungovalo dobře. Teďka to nic neudělala. Tak já aspoň si zamknu smrti. Tak a pojď. Já chci, aby si skočil do Unlock Win. Nebo aspoň dostanu dva balonky. Tak tohle nebylo ono. Tohle bylo skoro ono, ale ne úplně. Tak... Fuck. Já myslím, že tady to je nemožný totiž. No, dobrá, dostaneme aspoň dva balonky navíc. Ještě máme pokus. Já to opravdu musím vidět jenom jakože... Oh, malinko. Což... se mi nepodařilo. To si ze mě děláte srandu. Žádný další, kterým bych to udělal. To není ani trošku fér. Tak pojď zpátky ke mně. Tak, ten jsem... Ani nevím, jak jsem to udělal. Shit! Poslední pokus. Poslední pokus tomu dáme. Mně přijdou tady ty, že jsou hrozně jakože o štěstí. Než o čemkoliv jiným. Ne, já nechci Big Ball. Fuck. No dobrá, to zase tak nevadí. Jediný, do čeho vím, je, že to nemůže jít do... OK. Oh, fuck. Ne. Ne, tohle je asi nejblíž, jak se dostanu výhře. A... Fuck. A já se k ní ještě ani... Unlock... Oh, shit. Jako tohle bylo opravdu blízko.
ale asi není moc v mý moci, abych to dohrál. Někdy příště. 99% nemožný. To je přesně moje. Tak. Cože? Jako... Evidentně jsem vyhrál, takže... Proč ne, že jo? Save you and kill JB. Dobrá, to už jsme tady dneska jednou měli. Ne! Sakra. Oh, fuck. Tak. Už jsem to málem odpálil přímo na něj. Yes! Já myslím, že počkáme, až vykrvácí a bude mrtvej, ne? Ještě na něj hodíme stůl, pokud se mi to podaří, teda ne. Evidentně si jenom potřebuji zacvičit akorát. Homelessák potřebuje cvičit, tak. Downward dog, co tam máš, ještě kočičku taky, samozřejmě. Ještě jeden downward dog, to víš, že jo? Teď si odpočiň, tady to je ta poloha dítěte. Tak, teďka si nejsem úplně jistý, co děláš. Teďka si dáš nějaký kliky. Fajn. Aha, stojčička. Víc jich dokonce dáš. Ty jo, ten je opravdu dobrý. No, okej. Okay. Nebudu tady blbnout. Protože JB ho se mi zabít podařilo. No, harpoon escape. Tak, zkusíme utíct. No, tohle bude špatný. A, nebo taky. Cože? Já... Oh. Au. Tak já jsem přežil ty dvě šílený harpuny. A pak mi usekne hlavu. Tady ta blbá kuše obyčejná, jo. To není fair. A žiju? Jo, žiju, dobrý. No tak pojď, já potřebuji, aby ses od toho nějak odprostil. Jde to vůbec? Pravděpodobně to asi nejde. Jak to tak vypadá. I když jako chvílema to máme mimo naše tělo. Tak evidentně to nic neznamená, dobrá? Au. Bez problému. Ne. Žiju? Oh, žiju. Jo, tam je totiž ještě jedna harpuna, který jsem si předtím vůbec nevšiml. Aha, tak to vysvětluje spousty věcí, které se tady staly. No, pojď. Jo, to bylo úplně přesně, stejně jako tady to. Já myslím, že naše nejlepší cesta na úspěch je tudy. Tak. Ne. A jako teď tuším, co mě zabilo teda, jo? Pravděpodobně to byl ten oštěp v hlavě. Dobrý, teďka žiju. A teďka najednou už nežiju. Jeden oštěp v těle, jo, ale dva oštěpy, to už je moc. Tak, to bylo úplně ideální. Yes! To byl úplně perfektní escape. Jako jste ještě neviděli. Real GTA? Tak na to jsem zvědavý. Jestli to je opravdový GTAčko, jak avizují v názvu. Press space to start. Dobrá. OK. Můžu dělat něco jinýho? Jo, teďka můžu střílet. Au. A nevím, proč je GTAčku Super Meat Boy. Ale dobrá. Tak pojď, já chci do kina. Jo, to jsem tam, aha, jasně, já jsem chtěl zabít ty lidi. Ale já jsem si akorát musel prostřílet cestu sklem. Dobrá, můžeme běžet, můžeme. To vypadá jako kdybychom jezdili na unicyklu. Taková ta věc, která má jenom jedno kolo. A vy na tom jezdíte. Stressball shop? Oh. Happy Wheels.
Dobrá. Evidentně konec. OK, sice jsem tam neměl výherní obrazovku, ale to nevadí. Víte, co uděláme teďka? Dáme Bronze Levels, dáme... Co jsem chtěl dát? Newest, tak. A dáme... Dust Elite, uvidíme. Jestli se mi tady zase něco urojilo. Samozřejmě, že se mi tady urojilo spousta věcí. Jak to tak většinou bývá. Takže začneme hned tady prvním Dogusem. A udělal jsem pro tenhle level, ve kterém hraješ za Pogomena. Dobrá, tak si jdeme zahrát za Pogomena. Za Pogomena mě to taky baví vždycky. Hop, tak dva najednou, ne. Ani omylem. Pojď teďka dva najednou, ne. Taky ani omylem. Sakra, tohle bych měl zvládnout levou zadní. Jestli tady to nezvládnu v pohodě, tak nevím, jak mám potom udělat ten další teda. Já už možná... To by bylo extrémně těžký, kdyby to muselo být. Aha, ne, dobrý. Tak OK. Já myslím, že jako musíme skočit na tu horní část toho. Tak, a já jsem přišel o helmu, ale pořád ji mám u sebe, takže v pohodě. Už ji nemám u sebe. Já myslím, že máme skočit na horní část té tyče a od ní se odrazit a přeskočit úplně to... Úplně to poslední. Jo, dobrá, tak tohle jsem dal jen tak tak teda, ten první hned. Tady ten taky jsem si málem narazil zadek, pojď! Skoro se mi podařilo přeskočit tři. Jo, a teď to dám na první pokus. No je tohle fair? Pojď. A teď jako nějak, abych si neurval hlavu zase. Pravděpodobně by bylo úplně nejlepší, tak. A tohle to možná zvládnu, jako, že bych to udělal nějak jako... Ne, tak, takhle to asi přímo nepůjde. Nevadí. Víte co, já to proskočím takhle. Žádný problém. Tak, pojď. Hop. Žížalka. Tak, tady to je ještě naštěstí jeden z těch jednodušších. Kdy to není úplně tak uzoučký, jak by to taky mohlo být. A jako je to stejně frustrující, jo? Ale... Už to není tak hrozný. Tak, paráda. Tohle šlo... Úplně přesně podle mých představ. Oh, shit. To ještě není všechno totiž. Aha, mně je to jasný. Cíl je až tady. Ne, já se k němu nikdy nedostanu. Pravděpodobně asi jo. Tak, pojď, no tak. To není zas tak těžký. Hop, a jsme tam. Ani jsem teda se nedostal až do cíle. Ale úspěšně jsem to splnil. Já jsem čekal nějakou pěknou sviňárničku na konci. Nebudu vám lhát, jsem chtěl říct. Black Star CRG ve spolupráci s Maktuze. No vidá. To známe z livestreamu, samozřejmě. Tak samozřejmě, že budu hrát za Segliáče, že jo. Za koho jinýho? Aha. To bylo ono. Tak já nevím, jestli to bylo něco takový, jako co byste neměli dát hned na první pokus. Nicméně, já jsem to hned na první pokus dal. Hardcore, dobrá, když je to hardcore, prej Dusté to nedáš, tak věřím, že to nedám. Nevím, kam se podělá ta koule teda. Au, můj zadek. Au. A předtím jsem to dal úplně tak jakože v pohodě. Au. Dobrý. Au. To je docela těžký. No tak, au. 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 Au, tohle je jak nějaký hnusný Saw horror. Dobrý, už jedu. Fuck. Tohle asi nebude úplně ideální postava na to. Zkusíme cyklistu a uvidíme. Yes! Vidíte? Cyklista a hned první pokus. A mám to. Prej, že to nedám. Pche.
těžké, dneska mi to tak jde, že dávám všechno. Oh, free throw. To se mi líbí. To mám rád. Oh, shit. Já jsem to zkoušel trošku jakože nějak o to. Vošmelit. Ale evidentně to... Ne, au. Ale... Jako já jsem přežil zase na druhou stranu. Ale nespadnu dolů. Co to bylo za bullshit tohle? Oh! To jsem měl docela štěstí. Ale... úspěch. Nicméně nebojte, já se k těm vašim levelům ještě později dostanu. OK, dáme Maktuzeda ještě za ty všechny jeho příspěvky na streamech, on si to rozhodně zaslouží. Takže pojď. Nevím, co tam bylo, ale něco tam bylo napsáno. To bude asi tady ta věc. Dobrá. Oh, shit. Já si myslím, že se segvenáčem to úplně nepůjde tady to. Ale víte co, vyzkouším to. A co kdybych šel tady dozadu? Nebude tady cíl? Ne, evidentně tady cíl není. Change character. Tak a jdeme to zkusit s cyklistou. Je pryč. Tak. Víte co já udělám? Já jsem chtěl... Fuck. Posouvat Timmyho. Jako přede mnou, aby to trefilo jeho. Což se mi evidentně moc nepodařilo. Tak. Teď to bylo úplně perfektní, jak jsem ho hodil. Letíme. Tak. Dobrá. Pořád. Ne. To bylo vochloupek malinký. Malinký chloupeček. To bylo opravdu těsně. Tak. Dobrá. Oh. Shit. Já jsem se tomu ani nemohl nějak vyhnout pořádně. Wow. Tak tohle mě dostalo docela slušně teda, musím říct. Asi bych se před touhle poslední měl nějak víc chránit. A já jsem ho nemohl... Fuck. Pust... Říkám... Pust mě dál! Ah. Tak... To není možný! Fuck off! Pust mě... Ah. Já vás zkusím někdy dohrát jindy Maktuzet. Pro dnešek to bude všechno. Já vám všem moc děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte tam pořád házet vaše levely, jak to bylo zvykem předtím, než jsme měli pauzu, protože já je opravdu hraju rád. Opravdu jo. Nezapomeňte dát like videu, jako obvykle. Pokud se vám video líbilo, když se třeba normálně nedáváte, tak ho tam stejně šoupněte, taky mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.